Ještě do konce letošního roku nakoupí Sokolovská radnice pro svoji pečovatelskou službu 100 sad nosičů na jídlo z nerezové oceli v termoobalech. A bude to stát něco přes 112 tisíc korun, které jsme ušetřili při nákupu vozidla pro rozvoz těchto jídel. Požádáme zastupitelstvo, aby rozpočet navýšilo o dalších 30 tisíc, takže to vychází na 142 tisíc korun. Nerezové nádobí nahradí již dosluhující nosiče z nepříliš vhodného hliníku. Další výhodou je také to, že nové nádoby lépe udrží teplotu rozvážených obědů. Pravda je, že hliníkové nádoby už pomalu vychází z módy, my chceme dále splňovat normy, čili rozhodli jsme se z vlastních prostředků tyto peníze dát, na rozdíl třeba od Karlových Varů, kde je to záminkou pro to, aby Karlovy Vary jako město nepřevzali pečovatelskou službu a chtějí toto zaplatit od krajského úřadu. Nákup nových nosičů jídla by se měl přitom do ceny rozvážených obědů promítnout pouze v minimální míře. Radnice uvažuje o zdražení zhruba pouze o 1 korunu. Samozřejmě mohli bychom chtít nějakou návratnost od těch lidí. V podstatě bereme to jako službu obyvatelům, čili budeme určité navýšení chtít. Bude to tak ale o korunu, spíš symbolicky, aby si uvědomili, že dostávají lepší kvalitu tím, že ty nosiče jídla budou z nerezu a ne z nepopulárního hliníku. Sokolovská pečovatelská služba rozváží denně kolem 100 obědů. Cena jednoho jídla, které se odebírá ze školní jídelny, je v současné době 34 korun. Za samotný rozvoz pak klienti platí od 8 do 12 korun, a to podle vzdálenosti. 8 korun přitom činí poplatek pro obyvatele domu s pečovatelskou službou, 10 korun pro ostatní klienty ze Sokolova a 12 pro lidi z okolních obcí.